Já vás vítám, milí posluchači. Je středa 9.8.2023 a já mám tady pro vás nějaké zprávy z Itálie, které se týkají vesměs nelegální migrace. Takže bych začala velmi důležitým prohlášením jednoho velmi známého člověka z oblasti tisku a tím je Vittorio Feltri, který působil jako novinář, angažuje se v politice a tak dále. V deníku Libero Quotidiano vyšel článek s titulkem Imigrace. Vittorio Feltri. Skutečná otázka je, jak je poslat domů. Otázka migrace v Itálii je časovaná bomba. Není žádná jiná země, nejen v Evropě, ale na celém světě, která by každý měsíc přivítala tisíce a tisíce nelegálních migrantů, neoprávněně nazývaných tiskem a institucemi žadatelé o azyl. Ještě předtím, než požádali o azyl, neboli uprchlíci, ještě předtím, než jim bude udělen status uprchlíka, což podle statistik téměř nikdy nenastane. Vznikl tak nemocný, šílený, nebezpečný zvyk, podle kterého jsme na jedné straně nuceni přijmout všechny, jinak jsme obviněni z nelidskosti, a na druhé straně, kdo se hodlá přestěhovat na starý kontinent, ví, že si může vlézt bez dokladů na loďku a vydat se k italskému pobřeží, jakmile dorazí, najde otevřené dveře. Ale co říkám, rozevřené do kořán. Tato praxe, na kterou jsme si tragicky zvykli do té míry, že ti, kdo zpochybňují tyto překroucené nesprávnosti a žádají o legalitu, jsou obžalováni a definováni jako rasisté nebo fašisté, což je předzvěstí gigantických problémů, které jsme po desetiletí ignorovali. Uvažujme, nejsme zemí v ekonomické expanzi, rostoucí, ale s užovanou stagnací, inflací, vysokými cenami a tak dále a tak dále. Platy už desítky let stagnují. Míra nezaměstnanosti není šťastná. Očekává se však, že Itálie, považovaná za Eldorado, poskytne novou, šťastnou a prosperující existenci milionům ilegálních přistěhovalců, kteří sem přijíždějí v lavinách, bez ničeho v kapse a také bez dovedností, které by mohli využít při hledání práce. A od nás se očekává, že je budeme podporovat, starat se o ně, poskytovat jim domovy, jídlo, péči, podporu, to vše na naše náklady. Jak dlouho? Navždy. Otázka by neměla znít, jak rozdělit migranty na poloostrově, tedy po celé Itálii, dodávám. Otázka, kterou je třeba řešit, musí znít, jak poslat migranty zpět do jejich příslušných zemí původu. Nemohou tu zůstat. V režimu příjmu je jich příliš mnoho. Ubytovací zařízení chybí, již nejsou reakce na oznámení o hledání dalších kapacit, protože pohostinnost již není vhodná, ale generuje škody a obtěžování. Tento rozjetý vlak pohostinství vždy fungoval takto. Noví přijíždějí a ti, kteří přišli dříve, jsou vyhozeni na ulici, protože je musíte někam dát.
A zde roste míra nejistoty ve velkých i malých městech. Od severu k jihu roste násilí všeho druhu. Od krádeží bodnými zbraněmi až po přepadení a znásilnění. A často jsou zde i mrtví. Poslední obětí je 60letá žena, kterou v Roveretu k smrti ubil policii již známý Nigeriec. To je nyní náš denní chléb. Fakta na pořadu dne. Stačí se projít po hlavních stanicích jakéhokoliv města, abyste si uvědomili moře zoufalých lidí, žijících na chodníku, nelegálních přistěhovalců, které jsme vítali před lety nebo měsíci a kteří přežívají díky prostředkům, které rozsévají klima teroru. Potvrzují to průzkumy jako například Alessandra Ghisleri, prezidentka Euromedia Research. Italové se obávají strašných důsledků přijetí bez rozlišování, bez omezení, bez pravidel založené na jediném kritériu, tedy necháme vstoupit kohokoliv. Princip ilegality, který neobsahuje nic lidského ani racionálního, ale přesto se ustavuje, ba již se ustavil jako absolutní, nesporný a právně spravedlivý parametr. Již je příliš pozdě na to, abychom změnili kurz a vyhnuli se následkům katastrofálních politik, které trvaly desítky let. A to je důvod, proč již nemůžeme ztrácet čas. Trvám na tom, říká Vittorio Feltri, je třeba chránit hranice, postavit rozhodující bariéru vůči příjmu, bez váhání, Italové to chtějí, je nutné poslat domů všechny, kteří nemají nárok na pobyt v Itálii, včetně nově příchozích, kde pak distribuce. Takže touto poslední větou měl Feltri na mysli to, že zde bohužel probíhá právě velká debata o tom, komu nebo jakému městu a kam po celé Itálii je šoupnout ti, co neustále přicházejí. Takže Vittorio Feltri má opravdu hodně rozumu na to a vysvětlil to naprosto, naprosto racionálně a mluvil o realitě, faktu. Tak to prostě je. No a když už se Vittorio Feltri zmínil o té paní z Rovereta, tak tady máme článek, který vyšel včera 8. srpna 2023 v Il Giornale, v italském deníku, a je to tam napsané právě takto. Preventivní opatření a povolení k pobytu. Proto rovereckou bestii nevyhnali, a nebo tím mohou myslet i nevyhostili. Nveke Chukwa, Nigeriec, který zabil paní Iris Setti, nemohl být násilně vyhoštěn z národního území navzdory zjevné agresi. Nveke Chukwa, muž, který v sobotu večer brutálně zabil Iris Setti, 61letou paní, v parku Rovereto, když šla do domu své matky, aby jí poskytla asistenci, nemohl být deportován. Kontroverze těchto dnů narážejí na regulační systém, který brání nucenému vystěhování člověka z území státu
protože se již v loňském roce stal protagonistou násilných útoků proti kolem jdoucím a pořádkovým silám. Apel zněl: zastavte ho, nebo někoho zabije. Toto je nevyslyšený poplach na vraha z Rovereta. Viviana del Tedesco, státní zástupkyně Rovereta, vysvětlila, že nebylo možné nic dalšího dělat. Tento subjekt nemohl být vyloučen kvůli zavedeným preventivním opatřením. Zde se tedy musíme vrátit k loňskému roku, bylo 23. srpna, a Nigeriec bezdůvodně násilně napadl cyklistu a některé motoristy. Po příjezdu policie, přivolané kolem jdoucími, se cizinec ještě více rozuřil a přinutil tak agenty policie zasáhnout a nasadit mu pouta. V rámci výkonu předběžné vazby byl vzat do vězení a zůstal tam až do 4. října, kdy byl díky ochotě a pohostinnosti své sestry přemístěn do domácího vězení. Režim předběžné vazby trval do 12. ledna, kdy byl nakonec propuštěn za dobré chování až do prvního jednání soudu, které se bude konat v listopadu. Mezitím se muž mohl volně pohybovat po městě pod podmínkou, že se bude každý den dostavovat, aby se podepsal. Povinnost, která spadá pod preventivní opatření k zamezení útěku, kterou vždy dodržel, kromě jednou v červenci. Tento nedostatek automaticky vyvolal oznámení státnímu zástupci. A právě kvůli předběžným opatřením, kterým byl vystaven, nemohl být muži doručen vyhošťovací dekret. Ve skutečnosti článek 13 konsolidovaného zákona o přistěhovalectví, takzvaný zákon Turco-Napolitano z roku 1998, říká, když je cizinec vystaven trestnímu řízení a není ve stavu předběžné vazby, kvestor nejprve k provedení vyhoštění si vyžádá povolení od justičního orgánu, který jej může odepřít pouze za předpokladu splnění povinných procesních náležitostí posuzovaných ve vztahu ke zjištění odpovědnosti případných účastníků trestného činu nebo obžalovaných v řízení o trestných činech souvisejících a v zájmu dotčené osoby. Ale Nweke Chukwa byl okamžitě podroben preventivním opatřením pro svou společenskou nebezpečnost a proto nebylo možné pokračovat až do slyšení. Ale to není vše, protože Chukwa je držitelem povolení k pobytu, jehož platnost vypršela v roce 2013, získaného díky práci prováděné v oblasti Verona po dobu 5 let. Přítomnost jeho rodiny, včetně nezletilých dětí, ve Valagarině mu umožnila podat žádost o obnovu, pro kterou si kvestor vyhradil v květnu další hodnocení. Nutná výhrada vzhledem k tomu, že muž již neměl žádný vztah se svou rodinou, ale i kdyby byl odmítnut, právě kvůli chybějícím předpokladům, které ho vedly k tomu, aby požádal o obnovení, mohl by se Chukwa odvolat na článek 19 téhož konsolidovaného textu o přestěhovatelství, který se týká ustanovení
týkajících se zranitelných kategorií, na základě čehož by bylo jeho právem podat odvolání a nebýt vyloučen až do pravomocného rozsudku. Z tohoto důvodu, protože byl na národním území považován za regulérního v roce 2019, v Turíně nemohli dokončit ten proces vyhoštění. Ten se právě koná vždy v Turíně, tam je přímo departement vyhošťovací, a takže bohužel takto jsme dopadli a sami víte, že slyšíte každou chvilku, někdo něco udělá a jak to dopadne. No prostě nebyl při smyslech, tak si pobyde u lékaře, v nemocnici a chudinka prostě po nějaké té době je zas propuštěn mezi nás. A nedej bože, abychom byli ve špatný čas na špatném místě. Ten, kdo se podíval na Facebook Svobodného rádia, tak si mohl všimnout, že jsem publikovala takové kratoulilinké video ze včerejška, když jsem šla po chodníku, po uvozovkách jejich strany, ulice po jejich chodníku, a opravdu nebylo to moc příjemné. Ty epizody mohly dopadnout různě, držela jsem si pevně tašku, mobil taky, takže jsem to prošla, sami jste mohli vidět, jak to vypadá, jak na takovým krátkým úseku, jak říkal Vittorio Feltri, samozřejmě toto bylo u stanice, vlakové stanice v Padově, a nedalo se samozřejmě natočit v tu chvíli všechno, protože já tam byla mezi nima, ale ono jich bylo víc a byli trošku i vzadu, a jako opravdu nechtěla jsem nic riskovat, tak jsem to jenom hodně rychle prošla. Tak to prostě je. No a musím říct, že co se týče Lampedusy, tak opět problémy, opět přeplněnost, to je prostě ohratá písnička. Opravdu já souhlasím přesně s těmi slovy Vittoria Feltriho, které jsem vám na začátku přečetla. Teď bych vám opět přečetla, nebo spíše bych vás chtěla informovat o konkrétní situaci, která je v Itálii, co se týče tedy počtu nelegálních migrantů. A co myslíte? Překročili jsme již to pomyslné číslo, o kterém jsem již po dvakrát říkala, že zřejmě brzo přijde na to? No, tak nyní uslyšíte. Zde vám tedy čtu informace z oficiálního webu, italského webu ministerstva vnitra. A vážení posluchači, od ledna 2023 nelegální migrace pouze přes moře, tedy ne přes pevninu, ale pouze přes moře, dosáhlo čísla 93 754. To je neskutečné. Poměříme si to s minulým rokem, takže za tento stejný čas, v tomto stejném období, to bylo 44 951 a v roce 2021 to bylo 31 857. Podíváme se na detaily. No, takže tento týden, můžeme říct, to opravdu eskalovalo ve dvou dnech, tedy 3. a 4. to byly čísla 1554 a 1669. No a postupně okolo 600, 300 a tak dále. Nicméně podíváme se tedy na raport měsíce. Nacházíme se 9.8.2023
a již tedy za toto krátké období připlulo 4596 nelegálních migrantů. Připomenu, že minulý měsíc, tedy pouze za červenec 2023, to bylo 23 639. No a tabulku nám nyní vede jiná skupina a je to Guinea. Můžeme říci, že teď v posledních měsících nám vedla skupinku Costa d'Avorio, tedy pobřeží slonoviny, a to je nyní na druhém místě. Další je Egypt a Tunisko, třetí a čtvrté místo. To jsou přece destinace, kam se jezdí na dovolenou. Jak je to možné? Bangladéš, Pákistán, Burkina Faso, Sýrie, Kamerun, Mali a ostatní. Takže takhle to vypadá ta struktura. Takže jak vidíte, jsou první dvě skupiny, nejpočetnější skupiny z Guiney a z pobřeží slonoviny, tedy ze subsaharské Afriky. Nyní vám pustím pár písniček a potom si povíme celkem úsměvnou historku nebo spíš publikaci týkající se Itálie a Albánie, která ale vede k zamyšlení, protože ono to zas tak úsměvné není. A pak se podíváme ještě na jinou scénu, odejdeme z Itálie a podíváme se jinam, třeba i na tu domácí. A vyjdu mezi lidi, pozvu všechny do Prahy, ať to taky vidí. Jak válej se tam tataři a řádí se filis, jak nějaký ženě na hlaváku teče z hlavy nic. Navštívím i Pražský hrad a plno výborů, jak tláskaj se tam tlačenku a kecaj o hladu. Co tam dělaj politici, to se nikdo nedoví, asi píšou lobbystům domácí úkoly. Přednost drogám neštěstskýmu pivu. Policie stále nemá legislativu. Kdo jim dá pravomoce a pozmění zákony? Dřív než budeme opice a polezeme na stromy. Psychopati, násilníci, magoři a vrazi. Dnes a denně potkávám je naši páni drazí. Páni, co si ve vázankách ruce sobě myjete a na slušní lidi tak voukatě serete. Či nikdo nevidí. Já jsem přeci zdravý člověk, tak co mě je do lidí? Budu pořád doufat, že můj hlas se změní v chorál. Nezvolené cesty nikdy nelitoval. Cesta, která dovede vás k odpovědnosti za rozkradený stát a skutečnosti, že 25 let si mastíte kapsy a tu naši malou zem posíláte kam se. Díky vám teď topí v bahně. Pracující lid skončil někde na dně. Z toho dna se zvedneme a najdeme tu sílu. Kopacema v prdelích vám zvětšíme díru. Dochází mi dech a chce se mi tak křičet. Podhradí zbraně, začínají zinčet. Proberte se na radnici, bude to fakt bolet. Svoka na tu dlažbu, tvrdej bude dolet. Zemi křesťanů mešita stojí,
ať mi někdo z vás na to odpoví, proč kostel nestaví v arabských zemích a proč země má všude je pro smích. Je to prokletí, cítím se v zajetí mediálních lží a strachem o děti. Nebudu ti lhát, i ty se budeš bát, až v burce budou stát a modlitbu svou zvát. Cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, a jen o to snahu zastavme šílenství. Cítím se podveden, když ti, co vedou zem, diskutovat chtěj s arabským vrahem. Xenofobní strach pije na poplach, řeknu jen pár vět, nechci multikulty svět, kde nenávist je cnost a vražda poslušnost, kde ukamenujou klidně ženu tvou, tam kde trhavinou pravdu určujou, tam roste černý květ s názvem Mohamed. Cítit se budou v právu, ty v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, jen o to snahu žijou pro vítězství. Cítit se budou v právu, ty v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, jen o to snahu zastavme šílenství. Přátelé, slouží dnes i vám. Mou zbraň, jež nosím při těle, k nebesům pozvedám. Mou zbraň, jež nosím při těle, k nebesům pozvedám. Nech víra má i vaší jest, slib úcty přikládám. Nehodlám se dál strouhou nést, vrchnost proklínám. Nehodlám se dál strouhou nést, vrchnost proklínám. Stát se má, co stane se, do dějin vstoupí ten, jako já už dál nesnese být panstvem ponížen. Kdo jako já už dál nesnese být panstvem ponížen. Kalich náš už přetéká, hořkost v ústech mám. Okrádá tu člověk člověka, zemi vládne špatnej král. Okrádá tu člověk člověka, zemi vládne špatnej král. Brát a jenom brát bych chtěl, brát a profitovat z nás. Stát, co dávno zapomněl, kdo dal do urny hlas. A jenom brát bych chtěl, brát a profitovat z nás. Můj hlas, co se dnes rozesměl, nech probudí vás, nech probudí. No a zde slíbený článek neboli informace je ze dneška 9. srpna 2023. Albánie. Premiér se vysmívá Italům. To jste ještě nic neviděli.
albánský premiér Edi Rama si dělá legraci z dovolených Italů, které Albánie stále více láká nejen pro její krásu, ale také a především pro její nepříliš vysoké ceny. Letos se totiž zdá, že nastal boom italských turistů, kteří prchají před někdy přemrštěnými cenami v Itálii. Tato situace přiměla Ediho Ramu, aby na sociálních sítích připomněl, jak se doba změnila od 90. let do dneška. Zejména albánský premiér v příspěvku na Instagramu zveřejnil dvě fotografie zachycující dva momenty přistání lodi Vlora v přístavu Bari v roce 1991, kdy Albánci po téměř půl století komunistické diktatury uprchli do Itálie a na podporu napsal několik vět v italštině. Albánci odjíždějí do Itálie 1991 a Italové odjíždějí na dovolenou do Albánie 2023. Nakonec označil Corriere della Sera. Napsal tam, jakože to píše teda italský deník Corriere della Sera, a pak dodal: a počkej, ještě jste nic neviděli, aniž by však cokoliv dalšího připsal nebo předvídal. Albánie se však skutečně stala jednou z oblíbených destinací Italů a Evropanů a potvrzují to i data albánského ministerstva cestovního ruchu, jak píše Corriere della Sera. Za prvních 6 měsíců roku 2023 do země dorazilo 3,4 milionu zahraničních turistů, o 33% více než ve stejném období roku 2022. A vláda věří, že si povede ještě lépe. Počítá s uzavřením roku s více než 9 miliony návštěvníků, tedy asi o 2 miliony více než v loni. Takže takto si stojí Albánie. No, v Itálii opravdu skutečně v tom 91. roce to byly neskutečné události. V televizi a v novinách snímky a videa obrovské lodi, která byla naprosto přeplněná lidmi. Ta loď, když dorazila, obrovská loď, když dorazila k italským břehům, tak tam jste viděli, jak už prostě některé lidi šplhali dolů po lanech a tak dále. Takže stejný snímek byl ukázán jak pod prvním rčením, tedy jak Albánci přijíždějí do Itálie, a kousek stejného obrázku bylo použit vlastně i na to druhé, jak Italové odjíždějí na dovolenou do Albánie. No, ono je to celkem směšné, i když to víte, Itálii to asi zřejmě hodně urazilo. Jsme proti tomu, aby se Ukrajincům plošně prodloužil režim takzvané dočasné ochrany v České republice o další rok. Pobyt každého cizince má být podle nás posuzován individuálně. Místopředseda vlády a ministr vnitra a zároveň předseda hnutí STAN Vít Rakušan navrhuje, aby byl migrantům z Ukrajiny prodloužen režim tzv. Dočasné ochrany v České republice o další rok, tedy až do konce března roku 2025. Příslušný návrh na změnu zákona, tzv. Lex Ukrajina, již ministerstvo vnitra odeslalo do mezirezortního připomínkového řízení. No a poté půjde do sněmovny. Režim dočasné ochrany umožňuje všem Ukrajincům mimo jiné volný vstup do České republiky bez nutnosti žádat o vízum, bezplatný přístup k veřejnému zdravotnímu pojištění a školnímu vzdělání i k určitým typům sociálních dávek. Hnutí SPD s tímto postupem nesouhlasí a nepodpoříme to.
Neodmítáme adresnou a časově omezenou pomoc skutečným válečným uprchlíkům a obětem válečných konfliktů, ale jsme proti plošnému rozhazování veřejných peněz. Zároveň platí, že válečný konflikt nyní probíhá jen na části území Ukrajiny, přičem zbývající velká část země je bezpečná. Svědčí o tom i skutečnost, že desítky tisíc ukrajinských migrantů pobývajících nyní v České republice a čerpající zde různé formy sociální podpory, se na Ukrajinu vrací trávit dovolenou a letní prázdniny. A skutečně ten přesun těch Ukrajinců za účelem dovolené na Ukrajinu je skutečně masový. Česká republika dosud udělila dočasnou ochranu zhruba 500 000 migrantů z Ukrajiny a zhruba třetina z nich se již vrátila zpět domů. V této souvislosti upozorňujeme na důležité oficiální údaje naší cizinecké policie a Českého statistického úřadu, dle kterých vloni počet cizinců žijících v České republice meziročně vzrostl o 457 590 osob na celkových 1 116 154 cizinců. Nejvíce cizinců je registrováno na území hlavního města Prahy, a to 346 306 osob, kdy tedy jde téměř o třetinu osob žijících v Praze. No a každý desátý člověk legálně pobývající v České republice je již cizinec, takže se nedivím tomu, co mi píše velké množství z vás, že se cítíte už v některých částech České republiky, hlavně v Praze, jako cizinci ve vlastní zemi, protože není slyšet vůbec čeština. Hnutí SPD důrazně trvá na tom, aby byl vstup každého cizince do České republiky a jeho další pobyt v ní posuzován individuálně, včetně Ukrajinců, a to na základě standardního českého cizineckého a azylového práva. Nikoliv na základě jednorázových účelových norem ze strany Fialovy vlády či nařízení EU. S tím, že nutnou podmínkou pro nárok na sociální dávky financované z českých veřejných rozpočtů musí podle našeho názoru být při splnění dalších zákonných požadavků české státní občanství. No a znovu zopakuji to, co už jsem říkal před několika měsíci. V okamžiku, že migranti uprchlíci do České republiky jezdí na dovolenou do země, z které uprchli, tak přeci to znamená, že ta země je bezpečná a nemají tady nárok na žádný uprchlický status ani na žádné sociální dávky. To je názor SPD, ale Fialova vláda prostě podporuje Ukrajince na úkor našich občanů a naše občany zdírá z kůže. No a to je samozřejmě pro SPD nepřijatelná politika, protože pro nás je český občan na prvním místě. Další převzatý pořad z téhož YouTubeového profilu je o tom, že ČR má nejrozsáhlejší propad životní úrovně ze všech zemí Evropy. Občané České republiky zažívají nejrozsáhlejší propad životní úrovně ze všech zemí Evropy. V prvním čtvrtletí letošního roku dle údajů Statistického úřadu Evropské unie Eurostat poklesly reálné příjmy českých občanů o 6,7%, což je nejvíce v celé Evropě. Nikde v Evropě se reálné příjmy nepropadají tolik jako u nás. Přitom kromě dvou případů, jedná se o Slovensko a Německo, ve všech evropských státech nyní reálné mzdy a platy meziročně rostou. Nejvíce rostou v Maďarsku o 17,9%, v Estonsku o 13,3%, v Rumunsku o 13,7% a v Polsku o 11,9%. Průměr růstu mezd a platů v celé Evropské unii je o 5%. Je tak naprosto zřejmé, že se Fialova vláda nemůže vymlouvat na mezinárodní situaci a zahraniční vlivy. Tyto tristní výsledky jdou čistě na její vrub. Občané České republiky tedy zažívají nejrozsáhlejší propad životní úrovně ze všech zemí v celé Evropě. V rámci našeho kontinentu neexistuje žádná jiná země, kde by se reálné mzdy a platy propadaly více než v České republice.
Vinu za tento stav nese jednoznačně vláda Petra Fialy z ODS, která nedokáže či nechce pracovat ve prospěch českých občanů. A kombinace její neschopnosti a nečinnosti vede k tristním výsledkům, a to nejen v sociální a ekonomické oblasti. Tato pro Českou republiku neblahá situace je výslednicí několika faktorů, zejména pak souběhu vysoké inflace a dlouhodobě nízkých mezd. Příčinou dlouhodobě vysoké inflace v České republice je jednak rychle rostoucí deficit státního rozpočtu a rekordní růst státního dluhu. Přičemž obojí je důsledkem katastrofální vládní fiskální a rozpočtové politiky. Dalším zdrojem vysoké inflace je masivní růst cen energií a potravin, kdy vláda rezignovala na své povinnosti a nevyužívá cenové regulační nástroje, neboli například cena energií, elektřiny je zastropována úplně zbytečně vysoko. Přitom jsme vývozcem levné energie. Vláda ještě navíc hodlá zvyšovat daň z přidané hodnoty u mnoha druhů zboží a služeb, což povede k dalšímu růstu jejich cen. Hnutí SPD naopak již více než rok požaduje snížení vládních cenových stropů na energie a u elektřiny jejich zafixování přímo u výrobců a zavedení nulové sazby daně z přidané hodnoty u základních potravin, včetně důsledné kontroly cen a marží zahraničních maloobchodních potravinových řetězců. Podobným způsobem postupuje například Polsko a my už to tady Fialově vládě navrhujeme od loňského jara, kdy to právě Poláci zavedli. Proto také v Polsku mají nižší ceny potravin a občané jezdí nakupovat potraviny do Polska, protože tam mají schopnou vládu, ale u nás je vláda úplně totálně neschopná. Současně je třeba zaměřit se na zahraniční korporace podnikající v České republice, které část zisku ve formě dividend vůbec nedaní. A na mzdy českých zaměstnanců vynakládají podstatně nižší část svých příjmů, než je tomu v jiných evropských státech. A za třetí se dozvíte od Tomia Okamury, že ČR má nejvyšší ceny energií, nebo alespoň se dozvíte o tom, co řekl v záznamu sněmovny. Česká republika má v průměru, když jsem viděl teďka ty aktualizované čísla zase, tak má nejvyšší ceny elektřiny a plynu ve střední Evropě. V obou dvou parametrech, i elektřina, i plyn, má Česká republika vyšší ceny, to znamená občané a firmy platí vyšší ceny, než je průměrná cena v Evropské unii. A to není vše, protože podle těch oficiálních údajů, a už jsem o tom tady hovořil, čeští občané, české firmy kvůli Fialově vládě platí i nejvyšší ceny plynu a elektřiny ze všech zemí střední Evropy. Ze všech. Včetně Německa a Rakouska. Pozor. Takže kvůli Fialově vládě čeští občané a firmy platí vyšší ceny plynu a elektřiny než v Maďarsku, Slovensku, Rakousku, Německu a Polsku. Takže ty vaše lži a výmluvy na Ukrajinu, co tady pořád předvádí premiér Fiala, to je opravdu, to je normálně patologický lhář ten člověk, protože ve stejné situaci logicky jsou i Polsko, Slovensko, Maďarsko, Rakousko a Německo. Ve stejné či podobné situaci. Přesto Česká republika má nejvyšší ceny elektřiny a plynu ve střední Evropě a ještě navíc jsme jedinou zemí ze střední Evropy, která je má nad průměrem EU. To znamená, to je přímo zločin tohleto, takovýmto způsobem vytahat miliardy z kapes našich všech slušných občanů a firem. Jenom protože jste stropovali ceny vysoko a jenom protože jste nedokázali udělat opatření, která udělali v okolních zemích. To je opravdu šílený. A je to potřeba to tady říct. No.